Takže zdarec piškoťáci, dneska to bude vlogísek Crusadist, opět z pohledu Basáka Crusadist. A dneska je to akce Sounds of Chaos, 2. ročník v Bohuslavicích nad Vláří. A většina vlogů je normálně se zvukem, jenom na některých videích jsem prostě němej kripl, takže to tam takhle budu muset namluvit. Stojí mi pele! To je všechno krásné. Mám rád osměleté děti. Afterlife, vole. Afterlife. Takže tady můžete vidět názornou ukázku využití všeho, co máte. A my jsme využili taštičky z KFK na setlisty. Takže krása! Profesní příprava. Stále mám rád osměleté děti. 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 Stojí mi pele. Hej Adame, ty jsi ten profesionální míchač panínka? Já jsem profesionální míchač kominový. Zapojedeme na to. Druhý? Dneska jsme tady na Hamáře, protože je kurevský vedro, takže všichni uvidí naše obnažená těla. Okay. Hej lidi, jako lepší věc v backstage jsem ještě v životě neviděl. Tak pojď. Ty čuráku, vykoupej se v tom, ty vole. Čujte lidi. Ty hovato. Bylo to fakt výborný lidi. Stojíme. třeba 0,15? Ty tvrdé. Já mám poštářek, vole, od maminky. Počkej. 0,10, 0,15, dobře, tak já jim řeknu, jo, díky moc, půjdeš. Ty půjdeš, vole, tak jo, díky, mějte se, za týden, skvěle. Kapela? Ty nemusím, můžeš svítit, vole, můžeš to nedělat.
Takže lidi, jdeme spát. Kluci ještě musí vyndat čočky, protože má radši hrášek než čočku. Čumte na ten detail, lidi. Jelikož jsem dostatečně nachcený, tak mi nevadí, jak si hrabe do voka, jinak bych se z toho třeba poblil, lidi. Ty vole. A je to v díře. Je to v díře? Je to v díle? Jo, jo. Tak paráda. Tak jo, lidi, tak se mějte. Tak čo? A dobrou. Dobrou, Milános. Kdyby ti byla zima, tak přijď za náma do stanu, jsme tam za rohem. Dobrou. Takže lidi, teďka jdeme spát do stanu a ukážu vám akční záběry Adama, jak hezky spinká. Doufám, že ho nezbudíme, podobně jako třeba Milana jsme zbudili. Tady mám džusík, pusy džusík, pičo musíš. Takže lidi, teďka vám to ukážu, tam už je náš stan, jo, který jsme postavili v velice zvláštních stavech vědomí. Jak vidíte, tak tady ta spadlá píčovina moc nevydržela a je to v píči. Hele, tak já to ještě postavím. Tak počkej, jak nejdřív natočím toho šaška. A ten šašek tady spí, podívejte se na něho, šaška počmánanýho. Sledujte toho šašu. Jdeme za tím šaškem. Brut tady chčije a já se jdu ještě lidi taky vychcat. Málem jsem si pochtal pásek, lidi. Jest, dobrý, už je to ready. Dobrou noc. Lidi, takže teďka se tady chystáme spát, já si tady vybaluju spacák a vybalím si ten maskáčovej. Teď jsme vzali spacák i pro našeho bubeníka, ale on si vzal nějak najednou svůj, tak já si teďka můžu vybrat ze dvou. Buď to tenhle maskáčovej, anebo tady ten zmrt. Ale já si myslím, že ten maskáčovej bude víc jako spacákovej. Takže Kristián právě si rozepíná poklopec, ať mu nevěde sportovec. Já už jsem právě zajel do díry. Mám na sobě spací trenky, lidi, takže už jsem fakt ready na to spát. Mám tady poštář, což je mikina. Teďka ještě musím rozluštit, jak tady zapnout ten spacák, abych mi nebyla zima, když už teď mi je vedro, jsem se ani nepřikryl. Takže možná budu spát s rozeplým spacákem a jelikož si můžeme zapnout stan, tak můžu spát úplně rozeplej a nesežere mě celý hmyz. Tak jo lidi, mějte se dobrou. Cheers! Tak a teď tě tu hezky omrdám, ty svině. Takže zdravím vás lidi. Před chvilkou jsme vstali, bubeník je tady závislý na mobilu. Tady honím šulinkáš, no to je jasný, jo. No už pomalu balíme věci, protože zpátky je to přeci jenom skurvených 6 hodin. Takže lidi, je to tady fakt fajn, jo. Spalo tady ještě pár dalších lidí. Co? Protože jeden tady byl přes noc, jeden je můj a druhý je Kristián. Takže zdravím vás vlogísci, právě jsme si už zbalili naše kufry, jo, jak můžete vidět, náš kufr je zbalený. Dneska se chystáme na cestu domů, no. Krásně, bylo to tady fakt krásný, jako Sounds of Chaos 10 z 10. Nabili jsme si naše zařízení, já mám tady asi 53%. A to je všechno lidi, jdem do píči, ještě musím míchnout bahínko, abych se za chvilku nezačal třást, no lidi. Tak jo lidi, jak se mějte, zdar. Stojíme tady na benzíně lidi, mám úplně na křivou pěšinku, takže tak jo lidi. Cože? Nic. Agora na